Vedle mě právě stojí Lukáš Stařičný, který je organizátor těchto akcí a myslím, že je na čas, aby jsme mohli trochu vyspovídat. Takže ahoj Luky, o tobě je známo, že jsi organizátor všech těchto turnajů a já bych se tě rád zeptal, jak jsi začínal, co bylo pro tebe nejtěžší a s jakými problémy jsi se musel vypořádat? No, chtěl bych odpovědět plně na tvoji první část tvé otázky, to je vlastně, jak jsem začínal. Jestli se budeme bavit plně o tom, hlavně o tom, jak jsem začínal pořádat ty turnaje, tak je třeba říci, že bylo to úplně náhodně. Poprvé jsem tady přišel jako divák, s tím, že jsem nějak začal pomáhat hned u toho prvního turnaje a pak jsem se dokázal domluvit nějak s majitelem herny Black Lotus a už jsme to nějak dali dokupy, protože slovo dalo slovo a teďkom ani jsem se vlastně nenadechl, vlastně ani nevím, jak ten start byl, takže jsem se ani nenadechl a už máme nějaký turnaj, takže já myslím, že z toho, že z nějaké té píky z té nuly je teď ten turnaj nějaký slušný a uvidíme, jak to bude dál pokračovat. A to je asi ode mě zatím vše, tvojí první otázce. Máš nějakou další otázku ještě na mě? Jasně. Podle mě je taky důležité zmínit to, jak hodnotíš samotně tento turnaj. Co by si změnil a co by si naopak zase tomuto turnaji vytkl? Respektive, myslíš si, že dokážeme konkurovat v této době i nějakým větším turnajům? Děkuji za další otázku, nicméně rád bych tady zmínil, že tyto turnaje jsou dělané pro zábavu a jsou dělané pro to, aby se bavili jak organizátoři, tak hráči. Není to dělané za žádným účelem zisku, ať už do někčí kapsy. Sponzoři se nějací shání nebo shánějí pořád i neustále do dalších a dalších turnajů. Ale jak říkám, snažíme se vylepšovat všechno do dalšího turnaje, vylepšujeme každý turnaj a vymýšlíme každé blbosti, ať už to jsou věci, které vidíte na jiných turnajích, nebo to jsou věci, které vymýšlíme sami z hlavy, ať už to je nějaké doprovodné turnaje ve speciálních hrách, připravujeme i nějaké možná retro hry, to znamená, že tady můžete třeba najít Amigu a nějaké ty starší hry pro ty naše starší hráče, co nebo pamětníky. A těžko říct, ten turnaj si myslím, že vypadá tak, jak vypadá díky těm lidem, kteří tady mi pomáhají s tím organizovat. To nejsem na to sám, je třeba říci, že tady pracuje celý organizační tým, každý má něco na starost a je výborné to, že já se můžu na ně spolehnout, což je velice důležité. Kdyby tady nebyli, tak se nemůžeme ani nedíváme na takový kvalitní stream, jako máme my zrovna. Jo? Nechci to nějak vychvalovat, ale myslím, že ten stream je docela na dobré kvalitní úrovni, což děkuju tomu človíčkovi, který se o to stará. Jo? Nevím, jak ještě pokračovala tvoje otázka, myslím, že jsem to nějak řekl všechno, ne? Jo, už to bylo všechno. Moje poslední otázka, ať zbytečně nezdržuju. Co bys si vzkázal hráčům a možná taky divákům? Jestli máš nějaké poselství, které bys jim sdělil? No, je tady jedna věc a to je samozřejmě, poprosím vás, mějte s námi trpělivost, my se snažíme ty turnaje vyšperkovávat tak, aby vypadaly perfektně. Nicméně samozřejmě ten turnaj stojí na tom, že tady budou chodit hráči, takže poprosím vás, klidně choďte, je to tady fakt zábava, určitě se ptejte lidi, co tady chodí. Není to jenom o tom, že tady přijdete a nesedí tady nějací nerdi, jak vy si myslíte, u počítače a se hraje. Jo? Je to proto o tom si tady přijít, pokecat si o tom, kecat se tady úplně o všem, o životě, o nějakých sportovních, o sportech a i o té samotné hře. U toho se na to vzájemně díváte na nějaký zápas, který se tady promítá, takže není to jenom o tom, že tady jsme všichni v brýlíčkách, nějací ti intoši a tak, ale je to prostě normální lidi, bavíme se, děláme z toho zábavu a ve svých volných dělách máme i jiné koníčky. Takže určitě vzkážu to, že fanouškům bych chtěl vzkázat to, aby nás sledovali a podporovali tím, že vydržíte dívat se na ty streamy až do konce, protože díky sledovanosti my můžeme, nebo máme možnosti sehnat lepší a lepší sponzory a udělat tu akci lepší a lepší. I nejen pro hráče, ale i pro vás třeba na streamu, kde můžeme třeba přinést příště nějakou soutěž. Tak jo, to bude vše, já vám děkuji za rozhovor. Jo, já taky moc krát děkuji, já myslím, že to bylo dost vyčerpávající. Mějte se hezky a loučíme se u vás a 9.1. jsme tady zase.